Rostoucí ceny energií, nedostatek řemeslníků, ale i nové nároky na udržitelnost. Většina z nás řeší, jak v této nejisté době bydlet lépe a neplatit příliš za energie. S tím ale přichází řada otázek. Je správný čas na rekonstrukci? Na jaké technologie se zaměřit? Kde a jak žádat o vhodné dotace? O kolik vlastně můžete ušetřit? Nejenom na tyto otázky se vám budeme snažit odpovědět v sedmidílném seriálu Komerční banky Cesty bydlení. Věnovat se budeme nejenom technologiím, ale také financování, dotacím a nejčastějším chybám, ke kterým při realizaci úsporných opatření dochází. Uslyšíte experty z oboru, stavitele, ale hlavně lidi s reálnými zkušenostmi z vlastních domů. A pro ty z vás, kdo ještě o investicích do energeticky úsporných opatření pochybujete, tak se hned v prvním díle podíváme na tu nejdůležitější otázku. Proč vůbec do energetických opatření investovat a jak to udělat, aby se to vyplatilo? Tak jdeme na to! Tomáš Kadlec, generální ředitel společnosti ČES Prodej. Dobrý den. Dobrý den. Prozraďte mi, kdybych jako majitel nemovitosti se měl rozhodnout investovat do energeticky úsporných opatření. Tak určitě, pokud nemáte centrální vytápění, tak je to otázku, kterou by si měl položit asi každý. V tom druhém kroku se stačí podívat na tom, například, jaký má energetický štítek. A my zároveň říkáme, pokud bydlím v nějakém domečku 130-150 metrů čtverečních, tak téměř kdykoliv, kdy moje měsíční zálohy jsou nad 6 nebo 7 tisíc korun. To je skutečně ta hranice, která člověku napovídá, tak a teď investuj. Zvol fotovoltaiku, tepelné čerpadlo, anebo zateplit? Ano, to je ta hranice, na kterou se, věřím, každá domácnost v České republice může dostat i s aktuálními cenami. Ta investice je pro mnohé v řádech 100 000 korun. Jak hodně se mě taková investice vyplatí? Záleží samozřejmě, jak chytře tu investici uděláte. Tady bych určitě doporučil obrátit se na odborníky, kteří poradí. Ti, kteří jsou tuhletu investici schopni promyslet, profinancovat i realizovat sami, těch je opravdu menšina. Takže obrátit se na odborníka a dá se říct, že pro každou domácnost se dá najít řešení, kde ta návratnost je mezi 3-7 lety. Takhle krátká? Ano. Co za to může? Jsou to ceny energií, nebo je to to, že ta nemovitost stoupne z hlediska těch energetických potřeb, když ji třeba zateplíme? Tak to, co se bavíme, se skutečně bavíme o domácnosti, kde ty technologie, to, jakým způsobem se s energiemi hospodaří, nebo jakým způsobem je ten dům zateplen, má nějaký technologický dluh. Takže když si vezmeme například domeček ze 70. let, i když hospodaří s energiemi, řekněme, úsporně, to znamená, vytápí třeba na 21 stupňů, určitě nikomu nechceme radit, aby doma nosil ponožky, tak i tak při například vytápění elektřinou, při elektrokotli, se měsíční účet může pohybovat kolem 13 až 14 tisíc korun. Tento klient má vlastně na výběr dvě možnosti. Buď to se starat o tu cenu energií, ale ty nabídky na trhu jsou dneska vyrovnané a ušetří reálně 400-500 korun měsíčně. A nebo se podívat na tu druhou část, která ovlivňuje celkovou fakturu, a to je ta spotřeba. A tam u takovéhoto domečku se správnou investicí dokážeme vlastně tu měsíční útratu dostat na polovinu, to znamená někde kolem těch 6-7 tisíc korun s návratností 3 až 4 roky. Je nějaká rada, kterou tu investici vlastně uskutečnit a v jakém pořadí, jestli jít nejdříve do zateplení, které je finančně nejnáročnější, nebo třeba do výměny toho zdroje vytápění? Neexistuje plošná rada, tady skutečně je potřeba poradit se s odborníkem. Někde to skutečně může být zateplení, výměna oken, někde to může být tepelné čerpadlo, někde to může být fotovoltaika. A je nějaká nemovitost, kde byste žádnou investici raději nedoporučoval? Tak určitě moderní domy, pasivní domy, ty už všechny ty moderní technologie v sobě mají, takže tam ti majitelé už jsou ti šťastnější, mají energetický štítek. Ale ty investice, které jsem popisoval předtím, se bavíme třeba o tom, že se posuneme z energetického štítku EF do kategorie C, to znamená určitě není reálné očekávat, že bychom z domu ze 70. let rovnou udělali pasivní dům. U nových domů lze docílit toho, že je ten dům úplně pasivní, že ten účet je každý měsíc nula. My se bavíme o rekonstrukcích.
Jaké hranice lze při těch energetických úsporách dosáhnout z hlediska plateb za energie? Tak pokud jsem zmiňoval, že je velmi realistické u domu 130 metrů čtverečních se dostat na měsíční platby kolem 6-7 tisíc, tak to jsem se bavil o investici v řádu 120, 200, maximálně 300 tisíc korun. Samozřejmě to je taková ta základní úroveň, můžeme jít dál, můžeme investovat mnohem více a pak je reálné se dostat třeba na platby 2-3 tisíce korun měsíčně, ale pak to vyžaduje samozřejmě vyšší investice. Říká Tomáš Kadlec, generální ředitel společnosti ČES Prodej. A jak vypadá taková rekonstrukce v praxi, tak to jsme se zajeli podívat do Mezouně na Berounsku za Petrem Štípkem, který postupně investuje do energetických opatření u svého 100 let starého domu. Dobrý den. Dobrý den. Koukám zrekonstruováno, co jste tady všechno změnili? Toho bylo hodně. V podstatě začali jsme přístavbou baráku, prodloužení, zvětšení. Rozdělili jsme to na dvě generace a pak vlastně zateplení. Čím jste zateplovali? Vlastně celý je to v polystyrenu, 10 cm. Mm-hmm. A vlastně kolem dokola celý nemovitosti. A z hlediska těch moderních technologií, co tady všechno máte? Vlastně jedna z prvních věcí, co jsme dávali, tak bylo větrání s rekuperací. Mm-hmm. Co musím říct, že nám hodně pomohlo v rámci nedovedu asi říct energeticky úplně, ale určitě v rámci pohodlí, v rámci vlhkosti v domě. A nepočítal jste to, kolik vám to ušetřilo, kolik to přineslo úspor? U té rekuperace to nemám přímo vyčíslený. Vím zhruba, kolik mě to stojí na provoz ročně, ale vysloveně spočítat to, kolik to ušetří, je hrozně těžký. A kde to spočítáno máte? Spočítáno to mám určitě u fotovoltaiky. Já to znám, to teďka mezi chlapy je takový oblíbený sport. No, kolik vám to dneska dělá? Mně teda nic moc. Já mám 1,5 kWh. Já mám dneska nějakých necelých 5. Tak to máme zateplení, rekuperace vzduchu, fotovoltaika z baterií. Co dalšího? Tepelné čerpadlo? Tepelné čerpadlo jsme zvažovali taky, ale tam jsme si to počítali a při velikosti toho objektu bychom potřebovali hodně silný tepelný čerpadlo, někde kolem 20 kW. A tam by to vyšlo opravdu na velkou investici, vlastně srovnatelnou s tou fotovoltaikou. A ta návratnost v porovnání s plynem nebo s aktuální situací s plynem nebyla kdo ví jak veselá, takže do toho jsme nešli. Máme tady Marka Boháčka z montážní společnosti Tenaur ze skupiny ČES. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak co říkáte panu Štípkovi? Pustil se do toho dobře? Určitě. Líbí se mi jeho postup, že vlastně si nechal celý vlastně prokalkulovat, jak vlastně jeho energetickou náročnost domů, i co se týče topení, i co se týče energií a myslí do budoucnosti. A to je nejdůležitější. Často se mluví o tom, že tepelná čerpadla právě nejsou vhodná u všech nemovitostí. U některých těch starších domů ta tepelná ztráta může být tak velká, že člověk protopí majlant. Je to tak? Neřekl bych, že je to tak, ale každá správná odborná firma vám to posoudí. Proto my posíláme několik nabídek na ty projekty, na ty domácnosti a domy a ty lidé si to můžou posoudit. Jo? Proto vlastně by měli lidi postupovat tak, že by měli zhodnotit vlastně veškeré nabídky, co dostanou a porovnat je. A pán si myslím, že to udělal velmi dobře. Říkám Marek Boháček ze společnosti Tenaur. Díky moc. Děkuji. Vyplatí se tedy investovat do rekonstrukce a do energeticky úsporných opatření? Odpověď je ano. A dokonce i při relativně malé investici lze ušetřit až polovinu nákladů na energie. Tak jděte do toho.